měsíců přišla Anka. Já jsem svět zamka, pustil jsem tam Janka. Za 9 měsíců přišla Anka. Pavouci většinou mají písně lidové, které se upravují, kde dáme do nich solička a pak z toho vzniknou takto upravené lidové písničky. No ale máme také několik skladeb výjimečně umělých. Umělá znamená, že ji někdo napsal hudbu i text. No a jedna z těchto písniček umělých má název Zvonění pravdy. Thank you.
kosti zhoněný, hned se mi hledá. Jinak si tě nevezmu, to jí povídám. Pokojí nás úspěvem, proč se ho kupnáš? Malý zvon, že si dáví, jen ty víš, kam zhrás. Babouci mají mnoho vystoupení, to samozřejmě všichni dobře víte, ale tento víkend byl obzvláště náročný, jak se říká, už maleme z posledního, protože v pátek jsme měli dvě akce, dlouhé akce, včera, aby to nebylo málo, tak jsme měli tři akce, no a dneska už také samozřejmě máme před sebou, nebo ne před sebou, už jsme odehráli jednu akci ve Štěpánovicích, kde jsme hráli už v 10:30 dopoledne, no a potom jsme se přesunuli sem do Českých Velenic, kde tuto dlouhou šňuru zakončíme. No ale, abyste si s námi mohli zaspívat, tak jsem vybral následující písničku, kterou určitě budete dobře znát, protože tato písnička, dá se říct, znárodnila. My, aspoň můj ročník, se ji učil v základní škole a věřím tomu, že ji znáte i vy starší. No a je to polka, jaké je to hezké, dva kováří městě, tak pojďte si s námi pořádně zaspívat, podpořte nám v tom zpěvu, protože hlasivky už pomalu, dá se říci, odchází.
Se nám hned lépe zpívalo, když nás podpoříte. My jsme samozřejmě za to rádi. No a další písničku jsem vybral, protože neustále cestujeme od vesnice k vesnici, od městečka k městečku. Tak si myslím, že se hodí k tomuto tématu krásná polka Okolo naší vsi vede cestička. Jealous.
si a my budou Pavlovci Valčík, vidí ty měsíčku, takže my vám tuto písničku zahrajeme, zaspíváme i tady ve Velenicích. Hey!
vám dáme nasledující skladbu, kterou budeme zpívat ve stoje. To, že zpívají Pavouci ve stoje, to samozřejmě všichni dobře víte, na to jste zvyklí. No ale my vás nenecháme sedět a tuto písničku si zaspíváme ve stoje s naším publikem. Já vám řeknu, jak to všechno vzniklo. Kdysi dávno jsme hráli na Chocku, konkrétně ve vesničce, která měla název Kout na Šumavě. A tam, když jsme zahráli tuto písničku, nebo když jsme ji začali hrát, tak všichni stoupili, nebo téměř všichni, a někteří se chytli za ruce, někteří se chytli za ramena, no a zaspívali si tuto písničku zborově s námi ve stoje. No a to byste nevěřili, jak to působilo na všechny lidi, co tam byli, protože každého zamrazilo v zádech, že si umíme takto krásně společně zaspívat. No a poté jsme to zkusili samozřejmě i v jiných částech naší krásné vlasti, dokonce i na Moravě, a i tam se to ujalo a všem se to líbilo. A tak bych to chtěl zkusit i tady právě u vás ve Velenicích, abychom si tuto písničku společně zaspívali ve stoje. Takže já vás poprosím, kdo můžete, stoupněte, chytněte se za ruce, chytněte se za ramena, pojďte to také zkusit s námi si zborově krásně zaspívat tuto krásnou písničku. No já prozradím, že ta písnička má název Vyzelení hájové, takže určitě všichni dobře znáte. Pojďme na ní.
Sedlo také znovu mrazilo v zádech. Já myslím, že je to moc hezké, když se můžeme takto semknout a pěkně si zbroje zaspívat tuto krásnou národní písničku. No a vážení přátelé, jak se říká, je nám to líto, ale čas se pomalu naplnil a Pavouci se s vámi budou pomalu, ale jistě loučit. Já vám představím konkrétní muzikanty, kteří s námi dneska hráli. Na Eskalinu Petr Skýbal, který bydlí v Plišově a Českobudějovicku. Vedle něj potom Franta Nováček, B-klarinet, bydlí v krásné vesničce na Blatech, která má název Hartmanice. Tak a máme tady další muzikanta, prvního příloháka v Bobouku, Enzo Nováka z Protivnína. Také bývá samozřejmě zvukař, dneska je jenom poloviční zvukař, ale samozřejmě dělá záslužnou činnost pro kapelu, protože u Bobouku zvučí. Tak a přesuneme se po mé levé straně, František Petrák z Čakova, který už dlouhá léta hraje v Bobouku na baritón. Máme tady dalšího muzikanta, který je dneska tady na záskok. Neví, kam by vlezl, možná jste ho viděli už třeboňské dvanáctky. Je to Jarda Štelner z Českých Budějovic, který zaskočil na tenora. Tak a přesuneme se do zadní řady, kde máme jednoho muzikanta, který sice na to nevypadá, ale je to služebně nejstarší muzikant u Bobouku v současné době. Takže už tady hraje nejdéle z nás všech. No je to František Fencel z Lhenic, který vyhrává na estrumpetu. Další muzikant, který to se má relativně kousek, který bydlí na Nových Hradech, je David Mráz, kterého jsme si vypůjčili z Jihočeské Podhoranky. Tak a máme tady dalšího muzikanta, který si spokojeně užívá důchodu. Prozradím na něj, že také letos uslaví krásné kulaté narozeniny. Jaké? Hádejte sami. Dám vám na výběr buď 60, 70, 80, anebo 90. Vyberte si, co myslíte, jaké kulatiny oslaví. Neprozradím. No a je to Vlasta Kovář z Písku. Ostrofeta. Tak a my tady máme další dva muzikanty, kteří, jak se říká, tvrdí muziku u Bobouku. Jeden z nich je Zdeněk Voráč, bicí, který trvale žije v Českých Budějovicích. Znáte ho jistě z Českobudějovického rozhlasu. Tak a další muzikant, který u Bobouku vytrhuje na tubu, také tvrdí muziku. A je to Jarda Binder, tuba, také z Českých Budějovic. Tak a když to všechno prohlédnu, jestli jsem na někoho zda nezapomněl, tak zbývá poslední muzikant. Moje jméno je Tomáš Staněk a jsem kapelníkem a křídlovákem nejstaršího české rychovky Bobouci. Já vám samozřejmě moc děkuju za sebe i za celou naši kapelu. Byli jste opravdu úžasní, hralo se nám tady velice dobře. No a my vám na úplný závěr dáme jednu tu z nejdelších a nejžádanějších písniček vůbec, kterou Bobouci natočili, na budou to Bobouští Sokolíci.
ty se chtěj odhodně. Slava naší milosti, slova nám odpoví.
věřte, že pro nás je největší odměna váš potlesk a to, že se vám naše muzika líbí. Samozřejmě děkujeme také zvukaři, kteří byli výborní, kteří nás perfektně nazvučili. No a my se budeme těšit minimálně příští týden v Trnových Svinech na festivalu Karla Valdoufa a samozřejmě kdekoliv jinde. Ještě jednou moc děkujeme za přízeň a naschledanou! No a kdo by chtěl podpořit Babouky, kdo by si chtěl zakoupit nějaký ten suvenýr, máme tady samozřejmě kompletní naše CDčka, máme tady také sklo s baboucký logem, džbánek, pohárek, takže můžete si vybrat. No a... Myslíte, že už je konec? Já už jsem se lekl, že už máte dost, že už nemůžete, že už těch babouků máte plné zuby. Takže já se zeptám jenom jednou a naposled. Chcete zahrát ještě jednu poslední písničku? To je slabý. To ani nestojí za to. Tak ještě jednou. Tak ty naše Luka, jdem do toho. Naše luka, co přijdu je,
syn se zrodil, 8 let jsem chodil, do Míšence do školy. Zaspíváme, děkujeme, někdy příště, na shledanou.